Prosím, zkuste udržovat uličko pro borce. Trenéry Rostislava Zika jsou pan Andrt a pan Šugar. Rostislav Zik má za sebou 5 zápasů, z toho 3 výhry. Stejně jako jeho předsoupeř ze stejného týmu, i on má rád boj zblízka. Opět zápas na 3x 3 minuty. Pro ty, kteří nejsou zasvěcení, tak úplně do všeho, co se děje okolo zápasu, boxu, tak borci, kteří přijeli z různých koutů republiky, včetně domácích, až tady na místě v Brně nafasovali rukavice, pochopitelně barevně ladící k těm jejich rohům, jen abyste věděli, že si žádný přivezl své vlastní boxerky. Borci střed. Thank you.
Konec prvního kola. Jinak se z té blízkosti bosenského ringu přihlíží těm všemto zápasům. Čestný host dnešního večera, pan Lukáš Konečný. Dovolte, abych se krátce věnoval prvnímu sponzorovi, kterým je společnost CS Solutions. Vysoce profesionální služby, zejména v oblasti bezpečnostní přípravy, výcviku a výkonu ochrany osob a majetku. Sekundanti z ringu. Konec druhého kola. Borci si rychle vydechnou. Firma Sebak. Jejím hlavním oborem je poskytování komplexních služeb v oboru kanalizace. Poskytované služby zahrnují čištění kanalizačních a technologických potrubních sítí, elektromechanickými a vodními frézami, monitorování provozního stavu kanalizace, čištění jímek a odlučovačů tuků. Čeká nás kolo třetí rozhodující. Sekundanti z ringu.
Konec třetího kola. V červeném rohu Karel Pondíček, Borisr Kroměříž. V modrém rohu Rostě Zich, KO Brno. Vítězem tohoto mače v poměru 2:1 se stává Rostislav Zich.